Congratulations. Vítejte na večírku uspořádaném u příležitosti vstupu Luboše Andršta mezi dospělé muže. Luboš Andršt 26. července, tedy abychom byli přesní, 26. července oslavil 70. a z těch 70 let zhruba 50 strávil s hudbou. S kytarou v ruce nebo na krku. A já jsem měl tu čest, že jsem mnoho z těch 50 let strávil vedle něj s ním na jevištích ve studiích, takže moje účast na tomhle večírku je i záležitostí srdeční. Jsem strašně rád, že mě Luboš požádal o to, abych tím večerem vás tak jako trošku drobně provedl. A tak mě promiňte, že to bude někdy trošku osobní, když někdy na konci roku 69 Luboše někdo přivedl do New Clubu k nám ke kapele do Framusu, protože už bylo jasný, že já už tu kytaru od neutrhnu a bude potřebovat někoho, kdo to umí opravdu. Tak jedním z kvalifikačních předpokladů Luboše Andršta, kterého jsem já tenkrát neznal, bylo, že mi říkali, ale on je bráchanec Petra Jandy. A to tenkrát ale něco znamenalo. Jenomže když on pak přišel a vzal tu kytaru do ruky, zmáčk to, natáhl to, já jsem viděl poprvé tady u nás prstový vibráto, který tady nikdo ještě neuměl, protože do té doby jsme všichni hráli s tou pákou, jenom. Tak mi bylo pak úplně jedno, či je to bratranec, a bylo to jasný. Lubošova muzika vychází z blues a v tom jsme si strašně podobní, protože spolu jsme spoustu této muziky vstřebali a i natočili. A bluesová hudba nás pronásleduje vlastně celý život. No a já si myslím, že ten první blok, který tady dneska společně uslyšíme, že by měl být věnován právě tyhletý muzice, s kterou Luboš začínal a ke který se stále vrací a vrací a vrací. Našim společným projektům ten večer věnovaný nebude. Bude věnovaný jeho projektům a já si myslím, že teď je přesně ten pravý okamžik, abych pozval na jeviště první kapelu. Je to blues band Luboše Andršta. Kapela, která vznikla v roce 1980, i když ta bluesová minulost je daleko starší. Takže Pavel Razim, bubeník. Pavel Razim. Pavel Novák, na basu. A na foukací harmoniku bude hrát Marek Hlavica. No a ještě nám tady někdo teda chybí, no. No pak si myslíte, že to je. Luboš Andršt. A Blůstek. Nemluvím, už to mluvím. Já jsem jenom chtěl vás taky uvítat takhle na začátku a chtěl jsem vám poděkovat strašně moc, že jste přišli, protože kdybyste nepřišli, tak bych si myslel, že už jsem mrtvej, akorát o tom nevím. Thank you.
Thank you.